Dobrý den, já bych vás rád přivítal na trošičku netradičním setkání, ale v podstatě nedalo mě to, chtěl jsem ještě do konce roku se s váma podělit o nějaké zkušenosti z letošního roku. Takže jsme uspořádali tuto malou poradu, kterou povedu teda já. A samozřejmě jsou přítomní naši poradci, takže budeme moct nějakým způsobem rozvést potom třeba si nějakou tu diskuzi. Z hlediska organizace, poprosím vás, kdybyste si stlumili všichni mikrofony, aby nás to nerušilo. A možná by bylo lepší, nebo uvidíte, jestli se vám bude systém setkat, vypnutí kamery. Jo, to by mělo potom z hlediska toho přenosu pomoct. Ale záleží na vás, jaký máte vy připojení. Dále vás musím upozornit, že celou tu schůzku my si nahráváme, protože samozřejmě jsou někteří pěstitelé, kteří se zúčastnit nemohou, takže nás požádali, jestli bychom ten záznam mohli natočit, takže z tohohle důvodu vás musím s tímhletím seznámit. Veškeré dotazy vaše během toho povídání, prosím vás, abyste psali do chatu. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet, podle toho budeme reagovat, jestli to bude nebo v nějakých pasážích potom. Takže já vás tady ještě jednou všechny zdravím, možná ještě další členové budou docházet, takže toho se nelekejte. Dívám se zde taky, že máme poměrně velké zastupení pěstitelů ze Slovenska. Uvidíte, některé ty pasáže jsou spíš jako nějakým způsobem cíleny na Českou republiku, ať hlavně teda, když se podívám na povolené přípravky na ochranu rostlin, ale můžem diskuzi rozvíct na toto téma. Samozřejmě podobné přípravky se asi budou chovat i na Slovensku stejně. Tím myslím, že pokud nám budou ubývat, tak budou asi ubývat v celé Evropské unii. Takže začínáme pomalu. Takže určitě víte, provozujeme mobilní aplikaci Labris Agro. Samozřejmě apeluju na vás, abyste si ji stáhli. Snažíme se ji používat místo internetu, s tím, že je ta aplikace z větší části zaheslovaná, kam mají přístup čistě jenom naši odběratele máku a mají tam aktuální informace poměrně v letošním roce. Musím pěstitele pochválit, rozběhla se tam celkem i komunita, kde se přispívají různé příspěvky z jejich polí, z jejich zkušeností a podobně. Mě samotného to poměrně dost jako obohacuje a rozšiřuji si tak obzor, pár těch snímků dneska uvidíte. Samozřejmě já bych tady asi neseděl, kdybych neměl za sebou poměrně silnou skupinu odborníků, našich poradců, kteří mají za sebou další rok tvrdé práce na vlastně celkově pohybu toho maku, vedení porostů a podobně. Takže musím vyjmenovat pan docent Rotrekl, pan profesor Lošák, Karel Říha, inženýr, a pan docent Vladimír Smutný. A náš tým v letošním roce jsme rozšířili o dalšího zástupce Mendelovy zemědělské univerzity a soukromého zemědělce, pana inženýra Martina Huště. Takže myslím si, že ta skupina je velice silná a řekl bych, že zaujímá veškerou problematiku nebo umí se vypořádat s veškerou problematikou technologií pěstitelských a doporučení. Takže tu aplikaci stáhněte si, jestliže nebudete mít heslo, napište mi na e-mail, já vám ho vygeneruju. V případě, že by nějaký problém byl, určitě se ozvěte, můžeme ho nějakým způsobem řešit. Tak a teďka už se dostáváme do té části odborné. Já se vám tady ukazuju vám tady graf, vlastně, který je pořízený z naší meteostanice. A je to vlastně průběh počasí v letošním roce na stanici Dobrém. Takže podívejte se, modrá křivka znázorňuje průměrné srážky za období a červená křivka znázorňuje průměrné teploty za období. Musím říct, že teda letošní rok byl poměrně extrémní. Na jaře to vypadalo, že po relativně dobré zimě, srážkově, velice, velice příjemné, nastalo období měsíc a půl až dva měsíce extrémního sucha. A to bylo zrovna v tom období,
kdy jsme seli maky, to znamená březen až do konce dubna. Vidíte to tady úplně vlastně bez srážek se dá říct. A další negativum během tohohle období, kdy vlastně ten mák, který byl uložený na tu kapilární vodu, vzešel, tak vlastně párkrát dostal poměrně silnou ránu od mrazu. Jo, profil půdy promrzl někde do 3-4 cm, takže tomu taky nepomohlo. No a samozřejmě teda potom od začátku května vlastně začíná období srážkově nadprůměrné. Celkově musím říct, když jsme to počítali, do této chvíle máme v dobrém 950 mm nasčítáno za tento rok. Takže v podstatě musím říct, na jaře jsem nakoupil, abych si vyzkoušel kapkovou závlahu na polní podmínky do maků a ještě teď je zabalená vlastně na paletě, nebyla třeba ji použít, protože té vody bylo až moc a ukážu vám, jaké byly další problémy. Takže tenhle graf si tak nějak vyfoťte, budu se k němu možná vracet celou tu dobu. Ať ho máte v živé paměti, nebo respektive agronom si to moc dobře pamatuje, co se vlastně dělo. Tak, přichází taková malůvka, myslím si to z mojí roztřepané ruky. Neberte to jako, řekl bych, nejsem žádnej jako grafik, ale spíš mě jde o tu praktickou část. Vemte si, že profil, je to půda vlastně, jo? Profil řeknu třeba ornice, když vezmete, to je ta jednička. Takže tento celý profil, když vezmu, že budu orat, já na podzim skypřím, to znamená drobím, obracím tou orbou. Do jara se mi tam vlastně obnoví ta kapilarita. A pokud bych to tak nechal, zasel na tu kapilární vodu, tak v podstatě mám zabezpečené poměrně dobré vzcházení máku. Jenže ono na jaře se stane ještě to, že my vlastně před tím výsevem, my ten pozemek většinou urovnáváme, nebo jsme urovnávali, takže to znamená ten profil číslo 2, a tam my kypříme do nějaké hloubky a většinou je to až do hloubky na tu kapilární vodu a ještě hloub, než se vlastně vysévá. S tím pádem, když vy na jaře se s tou půdou hnete v tomto profilu a přijdou ty 2 měsíce velice suchého a teplého počasí, tak ten profil vám velice rychle proschne. Jo, někde, myslím, Karel Říha mi říkal, kolik jedna kultivace vlastně nám odebere vody z toho budního profilu. Takže pozor na to, šetřit s tou váhou. No a to číslo 3, to už znamená další kultivaci při tom setí. Samozřejmě nemělo by to být daleko od sebe, ta příprava a setí. To už je kultivace vlastně, kde jede ten secí stroj a je to vlastně ten poslední zásah. A ta 4, to je vlastně takový, představte si jako graf takový zjednodušený a měl by nastíňovat jako tu rychlost vysychání toho daného profilu. Takže z vrchu dolů podle té jako vlastně hloubky kultivace, tak rychle vám ten profil vlastně se vysouší. Sláva. Tak, řekl bych, vrátíme se teda o ten rok zpátky. Tohle už jsou vlastně postřehy, to je přímo z té aplikace, tato fotka. Takže já vždycky poprosím, máte něco, pošlete mi to. Takže tady je setí na Bučovicku, vidíte 17.2., to je jedno z těch prvních setí. Zaznamenal jsem ještě jedno dříve a to bylo na přelomu 1. a 2. měsíce. To bylo zase na Slánsku. Že tady vidíte, že se snaží nějakým způsobem využít tu zimní vláhu zaset co nejdříve, aby se ta půdní vláha nebo ta kapilarita stihla obnovit. A samozřejmě, ale tenhle ten systém naráží potom v těch pozdějších fázích, kdy ten mák může vzejít a přijdou nějaké nízké teploty, řeknu víc než minus 7 stupňů Celsia. Tak ty maky mohou být poměrně silně poškozeny. Takže to je asi jediný to negativum časného setí. Tady už jsem se zúčastnil takového malého setkání v Lesonicích, to je na Třebíčsku, a to mě taky obohatilo o takovou zkušenost, že tam mají systém takový, že vlastně před setím přiválej ten povrch, který je na podzim nakypřený, já myslím v tuto chvíli Cambridgema, a pak do toho vlastně vysévají secím strojem. Takže to je právě ta myšlenka utáhnout tu půdní vláhu a pak teprve na tu obnovenou kapilaritu, kterou my pomůžeme tím válem, na tu kapilaritu zaset. To znamená pak to nekultivovat tak hluboko. Většinou se říká kultivovat to vlastně do té hloubky setí. Jo?
Takže to je poměrně zajímavý obrázek. Teďka já vám ukážu obrázek od nás. My teda už, myslím si, třetím rokem jedeme se systémem Mzuji, což je Striptil, takže my necháváme v tuto chvíli, vím, že je to špatně, necháváme strniště až do jara a na jaře přímo vyséváme. Vlastně pracovní orgán jede přesně před setím, vidíte vepředu toho secího stroje, potom je pěch a za ním jsou vlastně výsevní bodky, které nejsou diskové nebo kotoučové, ale jsou to klasické bodky. S tím, že pozor, musím u striptilů trošku, ono to je takový, dá se na tom otočit. Tohle je striptil, který kypří a vysévá na kraje té kypřené brázdy. To znamená, že ten stroj je schopen položit to semínko na tu kapilární vodu. Jo? Hmm. Když vezmu třeba jiný striptil, může to být třeba fokus, zasejete na střed té kypřené brázdy. V případě suchého počasí tato brázda velice rychle vysychá a stalo se nám v minulých letech, že ten mák se nestihl spojit s tou kapilární vodou směrem dolů nebo do boku a vlastně ty porosty velice pěkně vzešly, ale taky velice rychle byly vlastně vyřízeny. Jo? Nebo pak je možnost, dělají to třeba, se zkouší se to pro řepu, že se to je striptilem najezdí na podzim a na jaře se to do těch kypřených pásků z podzima vlastně už jenom vysévá. Tady už je klasika, prostě to známe každý, klasický rotační brány, je to dělaný s přípravou, ale vidíte na tom obrázku, že je to velice, velice mělko připravované. Takže pozor na to. Máme tady dalšího. Horše se načítá, to je, myslím si, že to bude sprinter. Tady už se podívejte, vidíte na tom obrázku, že teda ta půda připravená na jaře není, že se přímo vysévá do té zralé půdy. Tak a přichází další klasická kombinace, pettinger, disková bodka, opět je to vypadá to do zbraného. Takže z hlediska šetření té vláhy ideální stav. Já beru to, že vlastně je potřeba ty pozemky nějakým způsobem urovnat, nevždycky se to podaří na podzim úplně srovnat. No, tady další pěkná půda a musím říct ještě nejenom půdní vlastnosti tohle, ale i ta barva půdy mnohdy hraje z hlediska těch vlastností a scházení poměrně významnou roli, protože vemte si, černá zem určitě nějakým způsobem více bude přitahovat to sluneční záření a bude tam vlastně vyšší teplota na povrchu té půdy. Tady už je obrázek, kdy, jak jsem říkal, přišly ty mrazíky, takže vlastně rozklíčený mák nám zamrzl, dá se říct, do ledu, nebo je to taková ledová tříž, kdy ta hloubka zámrzu byla někde třeba ty 3-4 cm. Bez problému to ten mák přežil. Takže vidíte, seje se dál zase hrubá brázda ještě 1. dubna. Jsou zase pěstitelé, kteří mají dobré zkušenosti s tím, počkat si, až je ta půda vyzrála a potom nějakým způsobem ten porost založit. No a tady už já mám takovej pokus, to je od nás dobrého. Mělo by to být video, ale uvidíme, jestli nám to půjde pustit. Já jsem použil, říkám, prostě jsou problémy s hloubkou uložení osiva, tak si říkám, budu to muset nějak vyzkoušet. Já jsem v minulosti někde narazil na pěstitele, který seje vlastně prutovými branami, takže jsem to v letošním roce nějakým způsobem si chtěl ověřit. Vidíte, že ten stroj, až se rozjede, ono to je poměrně velký video, takže musíte mít trpělivost. Vlastně tohle jsou řádky, polovinou záběru ten stroj jede v tom, kde jsme vysévali striptilem, takže nějaká část byla nakypřená na jaře a polovinou jede ten stroj na tom pozemku, který je připravený ve strništi vlastně z podzimu. A chtěli jsme vlastně ověřit scházení toho maku za různých podmínek. Bohužel, my jsme se k tomuhle pokusu dostali až na začátku dubna a v tu chvíli nám přicházelo vlastně to měsíční období sucha, takže ten mák v podstatě měsíc čekal na tu vodu a potom měsíci teprve vzešel. A musím říct, že to scházení tam bylo poměrně velice pěkné, takže nemusíte se bát ten mák položit nějakým způsobem úplně na povrch, jo? Než ho utopit. Jo? Dostaneme se k tomu, zase vám to řeknu později z druhé strany, že úplně vždycky nemluvím stejně. Mohl by to někdo pochopit trochu jinak. Tak a tady už je ten problém,
toho vymrznutí, tohle byl úplně prvně setej mák, jak jsem říkal na začátku toho února. On krásně vzešel, bylo to v teplé oblasti, pěkně zasetý, rovno to začalo scházet, ale bohužel 3. dubna přišly ty mrazy a v podstatě z toho maku zbyly jenom vlásečnice a děložní listy těsně pod povrchem půdy odmrzly. Jo, takže tady vidíte, řekl bych, jsou to myslím, že tři vlásečnice, tři semena, tři potenciální rostliny, kterým umrzl vlastně vzrostný vrchol, kdybych to tak řekl. Takže co jsme udělali? Říkám, není na co čekat, jako nebudem čekat, že tam něco někde doschází. Rozhodli jsme se tak, že ten porost přesejem to tak, že rychle a zariskujeme, jelikož jsme byli v suché oblasti, jsem říkal, musíte to naset na 3-4 cm do země. Protože tím samotným přejezdem by se ztratilo velké množství vláhy, tak jsme to semeno museli položit lehce ještě pod tu kapilární vodu, aby mělo jistotu vlastně k tomu scházení. Jo, je to obrovský riziko. V případě, že by přišly srážky, tak pokus končí, jo? Nějaké významné srážky. A tady už vidíte 20. dubna, jak se ten mák jako vyvíjel, že už zase byl v té fázi, jak v tom předchozím založení vlastně v této fázi vymrzl. No a přecházíme do 14. dubna. Tady už samozřejmě nám začínají úřadovat škůdci, že tohle je takový obrázek hlavně pro vás, abyste věděli, když přijdete na pole, tak tohle je první příznak toho, že jsou přítomní a aktivní krytonosci. V této fázi ještě bez problému funguje mořidlo. Jo? Pro příští rok ho máme také, takže to je velká sláva. Takže on ten brouk se nažere a v podstatě pojde. Tady můžete na obrázku vidět mák a hledejte, kde je ten náš krytonosec, ten je tady v těch místech. Jo, a vidíte, to je vlastně ta kontrola, ten krytonosec není živý, to znamená, mořidlo ještě funguje. Takže dávám ruku do ohně za to, že ve dvou pravých listech máku bez problému to mořidlo ještě bude fungovat. A tady už je situace trošku jiná. Tohle, když uvidíte, tak už je hodně pozdě, protože ve čtyřech listech máku podle mě končí ta výrazná účinnost, ta látka se ředí v té rostlině, ten krytonosec musí toho pozřít víc, vlastně toho materiálu, aby mu to něco udělalo. A tohle už je jako extrém, to už je špatně a dá se teda říct, že tohle už je kalamita. Takže tohle už potom nějakým způsobem ošetřovat. Řeknu, vrátím se třeba k tomu mořidlu, vysvětlíme si to, říkám, počítejte do 2 až 3 pravých listů máku, že máte mák chráněný. Není to tak, že vysejete mák a to mořidlo se začne odbourávat a v podstatě, když bych sel teďka na Vánoce, jako brzo, řeknu, nepotřebuju mořidlo, protože ono tam stejně nebude. Není tomu tak, to mořidlo zůstává na semení, je tam určité množství té účinné látky, která je rozváděna potom do vcházející rostliny. Takže nemějte strach, vždycky bych spíš přirovnával tu účinnost toho mořidla k vývojové fázi rostliny máku. Tady je další strašák, samozřejmě poznáte všichni, je to vlastně plíseň maková, je to primární infekce plísně makové a vedle pro kontrolu zdravá rostlina. Samozřejmě Cruiser je neinsekticidní mořidlo, obsahuje účinnou látku Metalaxyl, která je, dá se říct, specialista na plíseň makovou. Takže je to opravdu perfektní přípravek. No a tohle známe určitě taky všichni. To je vlastně poškození máku tím naší aplikací pesticidů, případně výživy. Takže když se to s koncentrací trošičku jako nepodaří, takže máte takovýhle smokvavé skvrny na listech, samozřejmě pro ten mák to není dobrý, protože to je vstup pro potenciální infekci. Tohle si myslím, že byl zrovna řešený graminicid v porostu máku. No a jak jsem říkal, že měsíc nezapršelo, samozřejmě dá se říct, hodně pěstitelů zažilo dvoufázové vzcházení, kdy vlastně to semeno některé leželo v prachové vrstvě té půdy a čekalo na vydatnější srážky, nezačalo vůbec klíčit a čekalo vlastně měsíc a půl na to rozklíčení. Tady už vidíte slunečko, pokud ho najdete v porostu máku, tak samozřejmě najdete tam i mšice, takže to je taková pomůcka, tady vidíte mšice ze spodní strany listu, dívejte se i na ty datumy, abyste věděli, v který čas zhruba může tento problém nastat, tady jsme zrovna 13. 5.
No, to jaro bylo takové pochmurné, už jsme skoro si zase řekli, nebudeme nic dělat, nebudeme riskovat, ale zase nedalo nám to, telefony prostě byly, tak jsme se rozhodli, že teda některé pěstitele navštívíme, tady jsme zrovna toho 13. května na Bučovicku, to je u Brna, na farmě u Obdržálků s naší skupinou. Tak a tady opět chodí mi fotky, takže tohle je z Hradce Králové, já jsem velký propagátor zastánce plečkování, tak samozřejmě některé pěstitele se mi podaří, jak se dá říct, zlomit, takže tohle už je velice hustý mák, dle pěstitele odvážil se, přivřel oči a vyjel do toho maku plečko, vlastně každý třetí řádek vyřadil, aby se ten porost prosvětlil a samozřejmě, aby vlastně se ten mák nějakým způsobem nadechl. To byla jedna možnost, to je plečka, která likviduje plavele. Druhá možnost plečkování je tato, máme už asi taky 3 roky, plečku rotační, ta vlastně má za účel to rozrušit půdní strukturu, aby se ta půda otevřela, ten mák to velice ocení. Nemějte strach, když tam jezdíte s takhle velkým strojem, že by tam byly někde vidět koleje, že by ten mák byl poškozený. Není tomu tak, za 2 dny nepoznáte, že se tam něco dělalo a hlavně ten mák teda se dostane úplně někam jinam. Jo, tady ještě vidíte, máme na tom přidělaný přísev, k tomu se dostaneme, proč to tam vůbec je. Nevím jak vám, jestli se to seká nebo neseká, jaké máte připojení, ale mě občas to tady tak trošku zadrhne. Mám tady slide, tak už je tam. Tohle je vlastně po tom plečkování. Takže ptají se mě pěstitele, když tam s tímhletím vědu, jaká je škoda, v podstatě škoda, tam na tom porostu není, dá se říct, žádná, může to být 1%, 2% poškozených rostlin. Samozřejmě nedá se to použít v období, kdy vlastně ten mák je velice malý, tam byste ten porost poškodili. Je lepší to používat někde tuto plečku o čtyřech pravých listů máků až do začátku prodlužovacího růstu. Tady si možná o mě budete myslet, že jsem se už zbláznil úplně. To je příprava na naše pokusy v dobrém, kdy jsem teda se odhodlal nazbírat si takový botanický pesticid nebo připravit si botanickou pesticidní látku a je to vlastně kopřiva. Jo? Takže jsem začal 18. května luhovat kopřivy, tak, abych mohl aplikovat vlastně ten výluh do našich pokusů. Tady už je obrázek ze založení našich pokusů v dobrém, jak už jste určitě se dočetli, někde možná jsem o tom i psal. Podařilo se nám neskutečně mnoho práce odvést, 60 variant ve 3 opakováních. Zajímavé výstupy, bude vám o tom povídat ve stručnosti pan Příha později. No, tak telefony pokračovaly, tak jsme jezdili. Tady už jsme v Dolním Újezdě, účast vždycky hojná, praktická ukázka, praktické dotazy. Co na to říct? Tady už je porost v Dolním Újezdu, takže bylo to nějakých 6-8 listů máku. No a takhle třeba mohlo z dálky vypadat to dvoufázové scházení máku. Jo, takže ten měsíc to osivo, měsíc a půl leželo na tom poli a zešlo až po srážkách. Když řeknu, v roce 2019 jsem byl optimista, to ještě trůfázové scházení, byly zkušenosti, že to vyjde, jelikož, ale potom později přišlo takové sucho, tak vlastně tyhle doscházené maky nouzově dozrávaly a byl to obrovský problém. V letošním roce tomu bylo jinak, ty maky se, dá se říct, jako dotahovaly vývojově a bylo možné s tou druhou fází počítat i vlastně do výnosu, do pozitivního výnosu. No a zde už vidíte fotografii fitotoxicity, to je fitotoxicita Laudis plus Tomahawk, všichni to znáte, takže vybělení té rostliny, opravdu velká rána. Je to vždycky tak nějak souhra okolností, průběhu počasí, klimatických vlivů a podobně. Náš urputný plevel, kakost, trošku ho tato kombinace potrápí, ale nevyřeší. Nevyřeší to, zkoušíme kombinací jiného herbicidu, který by se vlastně dával, dá se říct, preventivně, nebo na ty brzké vývojové fáze, tam by nám to mohlo pomoct, ale je to bohužel plevel v této době velice rozšířený. Tady už vidíte
i okrajovou toxicitu na trávovité plevele této kombinace. Samozřejmě neřeší to, ale dokáže to přibrzdit některé trávovité plevele. Tady už je přerostlá řepka. Jak pracuje Laudy s tomahavkem, hrmen. U těch hrmenů taky letos byly dost velký problémy, protože ten vlhký ročník tam nahrával rozvoji tohoto plevele. No a tady už jsme 2. června v Žabčicích, to je vlastně školní podnik, statek při Mendelově univerzitě v Brně, kde jsme měli polní den. Tady vidíte našeho přednášejícího docenta Smutného. Že tam jsme si tu technologii nějakým způsobem taktéž zopakovali, přišli jsme na nové věci, rozšířili jsme si obzory, tady máte jen takovej nástřel, budeme vás v jarním období informovat ohledně výstupu právě Martina Houště a jeho dlouhodobých pokusů s regulátory růstu v máku, vypadá to velice zajímavě, musím říct. No a další věc, kterou se snažíme také nějakým způsobem ověřovat, je vlastně pod plodiny, takže to tam pan Vladimír Smutný měl taktéž několik pokusů, tady se můžete podívat třeba peluška vysetá s mákem do meziřádku, nebo tady je nějaká směska, zatím ještě nemáme výsledky, ale určitě to bude zajímavé, o tyhle tematice se ještě později pobavíme trošičku. A tady je můj favorit, tohle se mi hrozně líbí, to je Slánsko, kde vymrzla raná ozimá pšenice a byl pěstitel před rozhodnutím, co s tím udělat. A napadlo ho mák, já jsem říkal, no neváhejte, zkuste to a zkuste to úplně bez pracování, protože ta půda byla připravená z podzima, ten život tam v podstatě byl a podařilo se jim to takhle krásně zase a výsledek byl opravdu parádní. Takže to je další možnost, kam se můžeme posouvat a já za sebe si myslím, že to asi bude ta moje cesta nějakým způsobem. Tady už vidíte přehnojení dusíkem, jo, Podobné příznaky mohou mít i rezidua pesticidů. Jo? To jsem chtěl ukázat, ale většinou u toho dusíku ta kytka je velice sytě zelená. V případě těch pesticidů má tu klasickou barvu, ale stáče se i vystupuje jí vlastně ta hlavní žilnatina, takže pozor na to. No a nejenom dobré věci nás provázely. Tady vidíte už porost prodlužovacím růstu po kroupách. Jo, slovensky se řekne ledovec, už jsem si vzpomněl. Jo, takže když se vám tohleto stane, neváhejte, zvedněte telefon, máme pro vás připravenou takovou parádní kombinaci, která vám s tím porostem pomůže a hlavně je potřeba neprodleně zastavit případnou infekci, to znamená zacelit to mechanické poškození a pomoct té rostlině. Takže možnosti k tomu jsou. Tady už je pohled od nás, to je první květ harlekínu v dobrém 17. června, to jsou takový postřeji, když člověk jezdí kolem toho pole. A tady už je vývoj těch dvoufázových porostů, vidíte, začíná nakvítat, druhý je v půlce prodlužovacího růstu, takže poměrně se ten mák dobře zaháněl, dobře vyrovnával, pardon. To je už poškození, to je jako případ, jedete s nějakým pesticidem a říkáte si, ještě bych tam potřeboval dodat tohle a chybí mi tam tenhle prvek a ještě bych to vylepšil něčím dalším a tohle je výsledek. Velká koncentrace, mokvavé listy, jak jsem ukazoval už ze začátku vegetace, tohle myslím si, že před květem a tady následuje to, co je potom dál a to je vlastně nekroza těch listů. Budeme doufat, že tam není vlastně otvor pro tu infekci, jo, aby dovnitř vlezla. Jo. Takže pozor na to, opatrně s těma všema kombinacema radši to rozdělit. No. A tady už jsem mluvil o té vodě a to bylo špatně. Mák má rád půdu kyprou, bohužel na těžších nepropustných půdách. Ty obrázky byly šílené, docházelo k obrovským škodám. Tohle je pravda, že tady to by asi nepřežila žádná kytka, ale vidíte, jak prostě ten pěstitel vkládá do toho svoji energii a potom ta vyšší moc zabere tímhle způsobem. Takže to byl problém teda extrémní, musím říct. Tady už je můj nějaký postřeh z našeho pole pod plodina, která byla zasetá vlastně plečkou po aplikaci herbicidu. Vysvětlím později. No a samozřejmě, když je voda, tak jsou černě.
Opět, kdybyste chtěli přibrzdit ten rozvoj těch černí, máme na to určitě nějakou metodiku, není drahá a funguje poměrně pěkně. A tohle už je Harlequin, odrůda výnosná, extrémně výnosná, vysoká HTSK, více lamel, makovici, opravdu, musím říct, ten má k nám dělá už 3 roky. Velkou radost. No, metoda plus, znáte, víte, co to je, samozřejmě je to sklizeň máku v celých makovicích, už 3. rokem. Pracujeme, vylepšujeme, snažíme se zdokonalovat, pořád máme velké mezery, pořád máme na čem pracovat, takže tady se podívejte, jak jsme to udělali pro rok letošní. Posadili jsme to ne na Unimoga, jako v roce předešlém, ale už na traktor z nějakého důvodu jsme chtěli vyzkoušet a vlastně použili jsme velký kontejner a dopravovali jsme vlastně ty makovice pomocí vzduchu, nebyl tam dopravník. Tady vám ukážu ještě video z roku 2019, kdy jsme začali vlastně ve velkém nějakým způsobem sklízet, že vlastně ten adaptér byl na Unimogu, který vzadu byla velká korba, kam se vlastně pomocí pásu ty makovice přesouvaly. Pod tom minulém roce jsme sklidili hodně hektarů, musím říct. Touto metodou má obrovskou nebo velkou nevýhodu, v tuto chvíli má, že je, vlastně sklízíte obrovský objem, protože vidíte, že samozřejmě s těma makovicema jsou přítomny ty stonky a je to prostě na ten objem náročný, ale samozřejmě chceme se zlepšit, chceme se posunout o něco dál, takže vymýšlíme něco takového, co by, nebo takový adaptér, který by sklízel jenom makovice. Já vždycky říkám, musíme to zkusit, aby výsledek byl stejný, jako když na tom poli se pohybují pracovníci a vlastně ty makovice otrhávají a dávají do té nůše. Pak bychom se dostali na nějaký ten dobrý objem, dobře by se s ním pracovalo, už víme zase, co potřebujeme dál, jak se potřebujeme k té směsi chovat, takže říkám, je cíl dovést domů čistě jenom samotné makovice. Tady už vidíte, jak se to odváželo, takže do toho návěsu se vždycky vešly 2 ty zásobníky. Takže se posuneme pomalu dál a letošní dne, jak bylo mokro, tak se prostě natáhli. Tady už vidíte sklizeň z jednoho z posledních maků. A je to začátkem září. Jo? Takže to s tím souvisí. Voda, protahovalo se to, sekundární zaplevelení, polehly maky, vlhce sklizené semeno a podobně. Takže to byl ten rok, tak nějak podívali jsme se zpátky, co bylo, 19. rok byl zase úplně jinačí, jo. Snažíme se mezi tím nějak nacházet nějaký kompromisy, je to těžký, je to přírodní materiál. Takže teďka bych zahájil tu část toho roku 2021, kdy máte ještě nějaký čas popřemýšlet, jak to uděláte s tou technologií, jak se zařídíte. Tady už já často rád používám výsledky UXUSu. Jsou to přece jenom výsledky z pěti stanic, z několika opakování, dělané podle certifikace. Tak tady opět představuju Harlequin v roce 2020, opět o 10% vyšší výnos nad kontrolní odrůdy. To je prostě něco. Myslím si, že to bylo asi vycházelo to zhruba 2 tuny. Tady vidíte procenticky, jak jsou od sebe ty odrůdy. A v roce 19 tam byl taktéž o 10% nad kontrolníma odrůdama a tam, myslím si, jeho výnos byl kolem 2,2 tuny. Nevím, přesně nemám poznamenáno. Takže to je jasná volba. Harlequin si prostě na trhu dobil svoje postavení velice rychle a musím říct, že to je naše nejprodávanější odrůda v krátkém čase. Obrovský úspěch, takže více lamel v makovici, vyšší HTSK. Vidíte i na tomhle grafu v tom letáku, že vlastně bez problémů v tom jednom roce 0,55, ale v té registraci se uvádí 0,55 až 0,70, což je obrovský rozdíl oproti ostatním makům. No a samozřejmě rád vítám na trhu další 2 nové odrůdy z malého šariše. Máme tu čest je zastupovat v České republice, propagovat. Tady je MS Zafír,
Ten jste měli možnost někteří pěstitelé si vyzkoušet na sklonku vlastně toho setí ještě na jaře 2020, kdy jsme byli schopni obstarat nějaké malé množství, aby jsme nějakým způsobem tu odrůdu nastartovali. Takže vlastně byla registrovaná na Slovensku, byla registrovaná po dvou letech. Vidíte v letáku výnosy, je pěkně rozdělené jak bramborářská výrobní oblast, tak řepařská výrobní oblast a je jasné, že v té bramborářské výrobní oblasti určitě ty maky jsou doma a poskytují vyšší výnosy při klasické technologii. Já věřím, že se nám to podaří posunout i do těch řepařských oblastí, abychom se vyrovnali těm výnosům bramborářských, jestli to říkám správně, jako abychom v těch řepařských oblastích eliminovali rizika toho pěstování a ten mák se tam cítil taktéž jako doma. Z hlediska výšky jsou to nižší odrůdy, spíš toho opálového typu, ranost jsou středně rané, vidíte, Major má 131 dní opál, 130 dní Zafír má 130 dní. Jo? Takže takhle HTS 0,51, barva je modrá. Tak a ta druhá odrůda MS Diamant, taktéž z Malého Šariše, po dvou letech registrovaná, obě odrůdy dostaly Zlatého kosáka vnitře na veletrhu. Taktéž středního typu, středního vzrůstu, tato odrůda, podívám se, musím si trošku pomoct, vegetační doba 122 dní, Major 123, opál 123, jo, jsou porovnávány různé ročníky, nemůžete ty tabulky se dávat úplně vedle sebe, protože jedna registrace probíhala v roce 17-18 a druhá probíhala té druhé odrůdy, myslím si 16-17, takže tam se dá porovnávat v podstatě jenom ten jeden ročník. HTS 0,56 a barva tmavě modrá, jo, takže to jsou nástupní odrůdy, no v podstatě nový sortiment z Malého Šariše a budem doufat, že se nám podaří ty odrůdy dostatečně dobře uvést na ten náš český, slovenský trh. No a dostáváme se k ošetření osiva, v podstatě jsme dohromady nic neměnili. Máme tady ty varianty, na které jste zvyklé, pokud je povolaný Cruiser, pak je tam Jara, výživa dusík, fosfor a zinek, což je vlastně výživa vyvinutá přímo pro olejnatá semena a podporujeme energenem Germin a energenem Fulhum Plus, takže těmato přípravky opět bude osivo namořené. Ten Cruiser může se vysévat od 1.2.2021 do 31.5. 2021 a množství osiva zůstává stejné 1,75 kg na hektar. No, takže máme to štěstí a děkujeme za to všem zúčastněným, kdo pomohl té výjimce na toto mořidlo. No a ta druhá varianta, to je třeba pro ten slovenský trh, nebo nikdo nebude chtět ten Cruiser, takže tady je ta alternativa, kdy používáme Gliorex, což je vlastně biologický přípravek na bázi dravých hub, takže je to spíš jako ošetření fungicidní. Taktéž potom je v tomto ošetření Jara, dusík, fosfor a zinek, nějaké aminokyseliny, Terasorb, letos v příštím roce bude nově Terasorb radikulár. Doteďka to byl Terasorb foliár. A plus oba zase ty energeny v tomto ošetření. Musím ale zdůraznit ještě jednu věc, samozřejmě znáte nás, jsme schopni se podřídit vašim požadavkům, takže není problém, jestliže máte nějaké potřeby to osivo ošetřit jinak nebo vaší metodikou, vůbec se tomu nebráníme. Máme vlastní moříčku, vlastně tyhle ty všechny linky, které jsou potřeba, že můžeme udělat na zakázku, dá se říct cokoliv. No a tady takové překvapení, to je, z toho mám takovou radost, já s tím přípravkem pracuji už asi 3 roky a jmenuje se Aquafix, je to doplňkové ošetření nad tyhle ty všechny základní a představte si pod tím přípravkem něco, jako byl v minulosti Agrisor, v podstatě je to hygroskopická látka, která je v tekuté formě a dá se nanášet na osivo. A velice pěkně funguje, řeknu, v těch extrémech, kdy právě ten půdní profil je prosklej, nebo jsou tam nějaké takové jenom výkyvy nedostatku vláhy. Nemusí to být výkyv měsíční, může to být výkyv týdenní, kdy přijde sucho, ten mák je zrovna ve zranitelné vývojové fázi
opravdu tenhle přípravek mu pomůže. Takže nemám co bych asi dodal, nechci se k tomu asi víc vyjadřovat. Vyzkoušejte, nemusíte na celé osivo odebrané, ale na část určitě uvidíte rozdíl. Můžu vám dodat i reference od pěstitelů, kteří to v minulosti se mnou zkoušeli a jsou teda obrovsky spokojení. Samozřejmě měl jsem dotaz, pamatujete si Agrisorb někde rok 2006-2007, tam nastal problém, už se to dokázalo vlastně ta látka nějakým způsobem aplikovat na to osivo, ale samozřejmě ve výsevní skříni byla jiná vlhkost a ono to začalo bobtnat, začalo to lepit a podobně. Tady u toho přípravku nemusíte mít strach, nelepí to, jo? Dává se velice malé množství a výborně funguje. No a půjdeme na vlastně to další, co můžete čekat od toho našeho osiva, takže přicházíme s tím plusem, myslím si, většinu odrůd máme sklizený v celých makovicích, nějaký poměr tam je sklizený v makovině, protože přeci jenom je to náročný, ale samozřejmě prioritně budeme distribuovat osivo plus, potom samozřejmě kalibrace hmotnostní, to jsou použity různé gravitační síly, spodní vítr a podobně. Kalibrace velikostní třídíme na sítě 0,9 spodní a 1,3 síto vrchní, takže nad a pod vlastně všechno odstraňujeme. Můžu teďka aktuálně čistíme Harlekin, takže tam by si to zasloužilo to síto i o něco vyšší, třeba i tu 1,4, protože vzniká nám velký odpad tam na tom vrchním sítě. Jo. Kalibrace optická, znáte taky Sortex, odstraňujeme poškozené, případně poškozené nedovyvinuté semena, případně plevele, dokážeme si s tím poradit. HVT, moření horkou vodou, to je fyzikální metoda dezinfekční, dezinfikuje povrch toho semene a předklíčení osiva. Tyto dvě služby nám dodává firma Semo, zelinářská firma, takže můžete si vybrat z toho ošetření. Takže to by bylo asi ty nabídky naší takhle všechno uceleně, znáte to všichni, jak to je. A půjdeme se podívat teda na to doporučení k tomu setí. Ono v podstatě by asi stačil ten první blok, že každý ten obrázek si udělá svůj, tak jak to má. Takže zopakuju to v rychlosti 0,1-2 cm bez problému výsev. Hlavně neutrhnout tu vodu, nechat tam tu kapilární, na tu kapilární vodu položit to semeno. A samozřejmě tady mám takovou tu frázi, půda nad semenem by měla být dlouho strukturní. Pamatujete si pana Schreiera ještě, jak vždycky kreslil tu rýšku a nad tím takový ty agregáty, že samozřejmě, když nad tím makem bude nějaký větší agregát, tak jemu bude trvat delší dobu v případě nepříznivých podmínek, delší dobu se bude rozpouštět, to znamená ta půda nad tím semenem, že zůstane strukturní a to semeno maku bude mít dostatek vzduchu nebo kyslíku pro jeho optimální vývoj. No, doba vzcházení může být od 7 dnů, kdy vysévám někde, řeknu, začátkem dubna, polovina dubna, kdy už jsou vyšší teploty, ale může to být až 20 dnů, 21 dnů, anebo může to být i 2 měsíce, když si řekneme, že budeme se zítra nebo příští týden. Jo? To vše záleží na těch průměrných teplotách, jak půdních, tak okolních. Vracím se, čísla znáte, výsevek 2,5 kg na hektar, máte 500 semen na metr čtverečních. Ve sklizni 50-80 rostlin, počítejte, že máte 90 makovic na metr čtverečních, takže podívejte se, jak my moc přestřelujeme ten výsevek. Běžný výsevek může být někde 1,6 kg na hektar, takový průměrný bych řekl, a to je 320 semen. Pořád je to 4x víc, než sklízíme těch jedinců. Jo? Takže tam je třeba se zamyslet, kde děláme chybu. Jo? Takže to optimum by mohlo někde končit 0,5 kg až 0,9 kg na hektar. No a tady už ke sponu řádků. Samozřejmě každý má nějakou techniku, ale tak nějak jsem chtěl, v minulosti nás navštívil jeden kolega z Univerzity z Vídně, ten dělal vlastně výzkum z hlediska rozteče řádků a bylo hezké, že mu to stoupalo, s větší roztečí stoupal výnos v podstatě. Jo. Končil až někde na 75 cm, když to vezmu, a akorát tam byla taková menší chyba, že on jenom dvakrát snížil výsevek, to znamená, myslím si, vysejíval kilo a pak
půl kila, ale musíte počítat s tím, čím budete vlastně snižovat počet řádků, tak musíte snižovat výsevek, protože v tu chvíli začínáte přehusťovat vlastně ty rostliny nebo ten porost v řádku, což není dobře a opět ten porost si začíná sám o sobě konkurovat a není to pro ten jeho vývoj vůbec vhodný. Takže podívat se tímhle směrem, já tady možná narazím zase na to připravu nebo trápím se, musím říct, s obalováním osiva máku. No, každý rok vyzkouším nějaké množství, nějakou metodu. Mám pár pěstitelů, který vyžadují vzorky, takže připravuju každý rok obalovaný osivo máku. Někdy to je lepší, někdy je to horší, ale tady si myslím, že je obrovský potenciál z hlediska budoucí preciznosti, že bychom opravdu to osivo měli obalit, protože jestliže má v průměru 1 mm, 1,5 mm, tak se s těma strojema, s tou přesností, s tím přesným uložením velice těžko pracuje, takže hlavně z tohohle důvodu by bylo dobré to semeno kalibrovat, zvětšit, abychom mohli precizně ukládat. Už jsem zmínil několikrát termíny setí, takže máme, zjednodušil jsem to oproti minulému roku, jsou v podstatě 3 setí jarního máku v termínu setí ozimého máku, to znamená ozimé máky séváme v druhé dekádě 9. měsíce, tak aby do vlastně zimy, která zatím letos nepřichází, vstupoval ve fázi listové růžice. Takže to sami by se dalo říct u toho jarního máku. Řeknu, ten jarní mák přežije celou zimu, ale má velice náchylný k tomu, když přijdou jarní výkyvy teplot, ten mák už vegetuje a ta teplota se zhoupne nahoru a dolů, řeknu, i třeba -5, -6, tak potom ten jarní mák tu v svojí vegetaci končí. Jo. Pak je tady sejítí jarního máku do chladné půdy a musím vám říct, že už první máky jsou v zemi, zase musím ho minulý týden na Litomyšlsko. A zrovna dneska jsem měl jeden telefon ještě tady od nás z východních Čech, takže tam asi taky budeme praktikovat nějaký pokus a řekl bych, trošku se mi brzdil, jo, když vezmu. Ta půda je nazrálá, šlo by to set, ale ještě nejsem přesvědčený o tom, že je dostatečně chladno, aby vlastně ten mák se visel a vlastně v té půdě se zakonzervoval. Ten mák prostě nesmí začít klíčit, jak začne klíčit, tak je problém. Jo. Takže tady u téhle metody šetříme výrazně tu půdní vláhu na jaře, že vlastně s tou půdou nehýbeme a ten mák si vzejde v té době, kdy bude chtět. Samozřejmě každá rostlina potřebuje nějakou sumu teplot k tomu scházení. A jestliže se ty teploty budou pohybovat 1, 2, 3, 4 stupně nad nulou, tak samozřejmě ten mák klíčit nebude. Jo? Takže uvidíme, jaké bude pokračovat počasí. Já sám taky mám nutkání něco takového zkusit. Asi to vidím na začátek ledna, pokud to půjde, takže bychom nějaký pokusný plochy, nebo u mě jsou pokusné plochy 20 hektarů a výš, něco takového zkusili. No a pak je to klasický setí, jak jsem říkal, buď to můžete set hnedka, jak to zima pustí, tam je problém s tím vymrzáním potom z toho zešlého maku, anebo si počkat na vyzrálou půdu bez těch mrazíků, ale tam zase riskuju, že se okradu o tu jarní vláhu. A z hlediska toho různého setí, tohle je pohled od nás, taky už jste určitě tu fotku viděli, to je z dobrého, když jsem začal víc jako přemýšlet, co děláme špatně. Protože vidíte, ty maky jsou zešly jenom tam, kde buď to jela příprava, nebo jela secí kombinace. Jo, to znamená, tam ten tažný prostředek obnovil tu kapilaritu, nedošlo k vysušení profilu půdního, tam, kde ten prostředek nejel, tak tam se to semeno rozklíčilo, ten profil proschnul, než stačila ta rostlina vlastně vyhodit ten kořínek a vlastně došlo vlastně vyschnutí té rostliny. Takže tady proč se posunuju třeba ke striptilu, proč se posunuju ještě dál, protože myslím si, že jako asi jeden z hlavních faktorů je ta voda a to počasí a za další my pracujeme na poměrně svažitých pozemcích. Ta eroze je pro mě velký strašák, takže chci z tohohle pohledu něco pro to moje okolí taky udělat. Takže tady už vidíte, co jsme my zkoušeli, to je mák vysetý sjetelem přímo při setí. Takže tady se na ty podplodiny můžeme u nich zastavit. Máte dvě možnosti v podstatě. Buď to můžete vyset tu podplodinu přímo s výsevem maků do meziřádku, nebo jakkoliv jinak na široko a podobně. A nebo potom můžete tu plodinu přisejvat po
herbicidu třeba postemergentním, kdy vás ten herbicid neohrozí a vy tam vlastně tu podplodinu necháváte až do sklizně máků, už to může tvořit vlastně i jako nastávající meziplodinu. Jo, je to, ty podplodiny, řeknu, je to velice dobrá věc z hlediska eroze, z hlediska půdního života a i z hlediska do jisté míry potlačení plevelů, protože jestliže já tam budu mít tu kulturní plodinu, která mi bude zakrývat ten povrch půdy, tak je to určitě pro ty plevelé horší to scházení, než kdyby tam nebyly. A sami víte, mák ze začátku velice pomalu schází, zakrývá tu plochu půdy, pak je to jak salát a řeknu po odkvětu velice rychle schazuje tu listovou plochu a vlastně prosvětluje ten porost a dává prostor sekundárnímu zaplevelení toho porostu. Z toho důvodu si myslím, že ta podplodina by tam měla mít velký význam. Samozřejmě ta podplodina může být leguminóza, která mi tam pracuje ještě jinak. Já jsem třeba tady, když řeknu tohohle případu, kam založím si to s jetelem, když budu mít problém, ten jetel roste velice pomalu, takže on mě tam nekonkuroval. Když budu mít problém, vyřeším ho laudisem, kdyby mě přerůstal, pokud ho budu chtět nechat, tak ho vyřeším lentagranem. A to tak, že lentagran jetel nebere, takže jsem vybíral kombinace podplodin, s kterými si budu moct takhle poradit a vlastně scháněl jsem antagonisty v herbicidech, jo? A nebo naopak herbicidy, které jsou registrovány do obou těchto plodin, aby mi přežili. Další jako významnou stránkou pěstební je potom použít podsev kmínu. Někteří pěstitelé dělají, hodně se, možná je to aktuální téma, hodně se mě na to ptají. Zkoušel jsem i len, ten jsme vlastně přisejvali plečkou až potom laudisu, ten tam odvedl taky pěknou práci z hlediska struktury půdy, samozřejmě i to zaplevelení v těch místech, kde nic nerostlo, tak ten len tam odvedl svoji práci. Zkoušeli jsme i hrách zase až potom druhém herbicidu. Taky zajímavá věc, když jsme dělali hrách přímo při svýsevem maku, tak tam už docházelo trošku ke konkurenci, on ten hrách velice rychle roste, má aktivní růst, takže při aplikaci toho laudisu už to jako bylo na hraně, kdy byl dost jako agresivní k tomu maku. Jo. Ale samozřejmě tyhle ty všechny věci jsou, já je říkám z mýho pohledu, ale vy si můžete navolit různé rozteče řádků a s tou plodinou nějakým způsobem pracovat. Nemusí tam být ta podplodina jenom jedna, může jich tam být několik a podobně. Jo? Takže to je takový na zamyšlenou a vím, že tenhle ten systém se nedá říct, jako že teď začínám a jedu do toho. Ono je to dlouhodobý přemýšlení a dlouhodobý nájezd na systém tohodle stylu. Takže není to... Nedá se to vyřešit podle mě z roku na rok. Tady už je právě rozteč 26 cm, rok 2019, kdy říkám 26 cm je z hlediska teda využití té plochy v extrémním suchém počasí písčité půdě asi strop, jo, co může ten mák využít. On kdyby měl víc, tak to stejně ten prostor nevyužije. Jo. To je pohled jako od nás, zase můžete mít na tu věc. Jiný názor, když vezmu třeba i kvůli mechanické kultivaci, říkám o těch 25 cm, už jsou na trhu plečky, které umějí pomocí kamery nějakým způsobem se v tom porostu pohybovat, aniž by tam dělali nějaké škody. No, dostáváme se k regulaci plevelů, to všichni znáte, tam se nic nemění. Z hlediska herbicidů ještě 2 roky si myslím, že můžeme být rádi, že nám tam zůstávají ty hlavní účinné látky, o kterých se to točí, takže máme pěstitele, kteří sázejí na preemergentní a postemergentní ošetření a někdo už v tuto chvíli používá pouze postemergentní ošetření. Jo, takže to první varianta je dražší, ale je to jistota v případě, že je vlhčí průběh počasí, protože pokud neuděláte preemergent ve vlhkém počasí, tak se může stát, že vám ty plevele utečou a budou vám tam negativně ovlivňovat ten mák svojí přítomností, takže je to prostě jistota. Neumím si to představit sázet jenom na postemergentní ošetření při 500 hektarech maku. Jo?
A pak je teda to postemergentní, kdy používáme Laudis 1,73 plus 0,3 tomahavků. Samozřejmě tohle je psané, ale my jsme připraveni, sami víte, voláte, je potřeba někdy udělat dělenou dávku a takové věci, je potřeba použít jinačí herbicid, jsme připraveni, máme zpracované tabulky, sami je znáte, takže nebojíme se i dělených dávek a podobně. Takže z hlediska těch plevelů musím říct, že ten systém je poměrně dobře vyřešený. Regulace trávovitých plevelů, v podstatě trávovité plevele můžete likvidovat bez nutnosti toho, abyste se dívali na vývojovou fázi maku, ale samozřejmě je lepší počkat alespoň na dva pravé listy maků. A samozřejmě od sebe odestup v tom ošetření je dobré 3-7 dní ideálně, když to časujete, aby nedocházelo k nějaké vysoké fitotoxicitě. Tady mám takovou jednoduchou tabulku Tomáše Lošáka z hlediska výživy a to jsou vlastně, vemte si prvky, všechny prvky, co jsou tady napsané, a tohle je potřeba živin, který vy potřebujete k vyprodukování jedné tuny semene, takže se na to podívejte. Samozřejmě je lepší nějakým způsobem se na tu problematiku dívat tak, že vy cílíte na dvě tuny semene, to znamená, měli byste pro ten mák dodat do půdy dvojnásobek těchto množství. Takže vidíte, je ten mák náročný na vápník, ten děláme, dá se říct, vápníme průběžně. Tak, aby to pH bylo 6,3 až 7,2 se uvádí ideální pro ten mák. PKčko aplikujeme na podzim, MG taky, když můžeme i foliárně potom to MG. Dusík většinou jsme kolem těch 90 kg. Ve dvou dávkách, řeknu, někdo dává při setí, po zasetí. My to děláme tak, až vidíme děložní listy, tak dáváme první dávku. V letošním roce jsme přešli přímo na používání močoviny, takže půlka dávky močoviny v děložních listech a druhá dávka potom je 200 kg dasy zhruba v té listové růžici. Takže i tu si tam tím pádem doplníme. Pozor foliárně potom na bor a zinek. Znáte všichni 300 gramů boru, 300 gramů zinku. Zinek nejpozději ve fázi pilových tetrád, to znamená, když rozhrnete listy, tak v té době, když vidíte to poupě uvnitř těch listů, tak se říká, že to je fáze pilových tetrád. V té době by tam měl být už veškerý zinek aplikovaný. Bor můžeme rozdělit, aplikovat půlku se zinkem a půlku před květem s fungicidem z hlediska jeho optimálního využití. Takže tady to je v rychlosti hnojení, myslím si, že není co asi dodávat, znáte, víte. Náš asi, nejobávanější škůdce máku, krytonosec kořenový, všichni ho znají, všichni ho určitě už potkali. Tady včerejší info, řeknu, je to z Ubzusu, výtažek, jaké insekticidy máme povolené. Podívejte se na to, zbývají nám tam vlastně jenom všechno kontaktní insekticidy, kdy vlastně ještě tento rok máme celý, dá se říct, ještě příští rok z tohohle pohledu můžeme čerpat tyto insekticidy, co bude dál, to se úplně neví. Pak je tady tamšice maková, viděli jsme ji už předtím, ta se v tom porostu vyskytuje, dá se říct, celou vegetaci. Tady už ten výčet je silnější, ale řeknu, zase to postavený na kontaktních insekticidech, ty registrované insekticidy, já trošku se s tím peru, když vidím ty mšice, že jsou ze spodu listů, nevím, jestli to je úplně správně v tom kontaktu. Žlabatka stonková, škůdce, který se vyskytuje v době prodlužovacího růstu, tady máme jeden registrovaný přípravek, ještě budeme moct používat 31.10.2021. Tak a další významný škůdce, krytonosec makovicový, musím říct, že ho potkáváme už i v těch chladnějších lokalitách, je poměrně rozšířený, takže je třeba ho před tím květem nějakým způsobem regulovat, spojit možná s další ochranou na počátku květu. Tady, když se podíváte na ten výčet, tak též ještě v letošním roce můžeme počítat, končí Decis Forte, ale je tady náhražka Decis Forte nový, tento je účinná látka Delta Metrin, pak možná pan docent by se nám k tomu vyjádřil. No, přecházíme
Vcházíme do plísně makové. Ještě možná se vrátím, takže jediný klasický insekticid systémový, který nám tam zbývá, je mospilan. Ten teďka nejsem připravený, ale myslím si, že je použitelný na bejlomorku makovou. Takže to je asi přípravek, který nám tam ještě asi 2 roky pomůže, pak se uvidí, co bude dál, ale nechci strašit zbytečně, ono řešení to vždycky nějakým způsobem má. Tak tady už je primární infekce plísně makové, už jsme viděli na začátku, takže ta plíseň maková, jak se vůbec chová? To je vlastně, ta plíseň se šíří půdou, dává se, že spory se v půdě dokážou přežívat až 7 let, proto je potřeba dodržovat osevní postup nějakým způsobem. Dále se může se přenášet osivem, může se přenášet i plevelnými máky a podobně. Takže vlastně ta primární infekce slouží na to, aby poskytne tu rostlinu maku k tomu, té houbě, když tak řeknu, aby vlastně ji vytáhla ze země. A v tu chvíli se ta rostlina stává hostitelskou a ta houba ji vlastně celou zahubí tím, že začne produkovat na spodní straně listu ty spory, které se potom volně přenášejí v tom porostu a přecházejí do infekce sekundární. Tady už vidíte tu sekundární infekci, většinou ten zatočený stonek do esíčka, fialové povlaky mycelia na spodu listů. Takže systémové onemocnění, velice těžko se s ním bojuje a tady se podívejte, že se nám s ním bude bojovat ještě hůř. Jo? Bohužel v lednu 2021 nám končí titan, ale jak jsem říkal, v kruizeru je účinná látka metalaxil, takže nemyslím si, že by bylo úplně nutný v roce 2021 řešit tu primární infekci plísně makové. Ten metalaxil by tam měl udělat svoji významnou službu v tomhletom směru. No a další smutná zpráva, končí nám tady velice rozšířený Mirador Xtra, Mistar Xtra, jo, v tom lednu. Takže s tím azoxystrobinem už nemůžeme počítat. Takže zbývá nám zde Polyverzum a Prosar. Jo, takže uvidíme, my tu metodiku nastavíme ještě podle letošních výsledků nějakým způsobem. Samozřejmě jsou tam jiné fungicidy, které mají taktéž významnou vedlejší účinnost na plíseň makovou, takže si myslím, že tam jako tu metodiku zatím ještě v roce 2021 uhájíme. Tak, tady už je helmintosporioza máku, takže to se nám začíná rozvíjet. Ona je přítomná v porostu taky, dá se říct, od počátku vegetace, ale největší škody nám začíná dělat na začátku prodlužovacího růstu, kdy vidíte takové tmavé skvrny na listech a uprostřed je ta skvrna tmavší. A když si vezmete ten list z vnější i z vnitřní strany, nebo z obou stran, když se podíváte, tak vlastně tu skvrnu vidíte, je to skrz na skrz. Toto ošetření není systematické, vlastně tam, kam spadne ta spora, tam postupně klíčí. Takže se nešíří tou rostlinou. Tady vidíte už ten pozdější rozvoj, když se neušetří tím fungicidem v tom na prodlužovacím růstu, tak se tam může rozjet ta choroba tímhle způsobem. Samozřejmě napadá nám i stonky, takže když si rozříznete stonek, pokud většinou ta infekce leze v paždí listu do té rostliny, takže jak už vidíte v paždí listu tmavou skvrnu, tak nastává velký problém a velice těžko už se potom potlačuje, protože myslím si, že tuto chorobu je spíše lepší řešit preventivně, jo, než potom rozvoji. No a samozřejmě může nám atakovat i ty makovice. No a tady je aktuální výčet registrovaných přípravků. Podívejte se na karambu. Nejsem si jistý, jestli do 30. dubna budeme schopni karambu naaplikovat. Uvidíme, jaký bude ročník. Já si myslím, že ta karamba spíš se potom aplikovala v pozdějších fázích, takže uvidíme, jak to bude, ale prostě s karambou se loučíme, takže zas máme před sebou tak nějak tu metodiku trošku posunout dál. Místo té karamby na začátku prodlužovacího růstu tam umístit nějaký fungicid jinačí. Jinak je tady diskus, silný fungicid, poměrně, myslím si, rozšířený, dlouhou dobu na trhu, spolehlivý, Propuls, Prosaro. Jo. Je to asi z toho
všechno. Já vás nechci zdržovat věcma, které jste už několikrát od nás slyšeli. No a máme tady další choroby, plíseň čeda, to vypadá tak, že ulpěj květní plátky. Na těch makovicích při odkvětu ta tendence plísně šedé, její rozvoj je spíš na pozemci, kde dochází k přehnojování. Jo, tam se vyskytuje častěji. No a tady už jsou bakteriózy, tady možná se zastavím na chvilinku, bakterióz, bylo to jako jarní téma u ozimých maků, jaro 2020, kdy vlastně, jak jsem říkal, že ta půda zamrzla, tak samozřejmě ty maky už byly v nějakém vývoji. A vlastně ten mechanický pohyb toho mrazu té půdy zapříčinil poškození toho kořene. Vlastně přes ty mechanické poškození dokázala do té rostliny vlíct bakterióza. Kdo nechodil v tu chvíli často na pole a nesledoval to, tak měl docela velké problémy s tím rozvojem této choroby. Řešit se to dá, pokud vám tohle nastane, zavolejte zás, máme pro vás jednu takovou kombinaci, která si s tím, pokud je to udělané včas, ta aplikace si s tím dokáže poradit. Jinak, jestliže nevíte, co to je, vždycky rozříznout tu rostlinu a samozřejmě ta bakterióza páchne po zkažených bramborách. Takže tím je jasný, že to je bakterióza a nemůžete vlastně si zaměnit tu chorobu s nějakou chorobou jinou. No a jsme teda u těch výsledků z toho dobrého. Já poprosím Karla Říhu, jestli je tady a jestli by si zapnul mikrofon. A kdyby si zapnul... Zrovna jsem ho zapnul. Ať tě prosím tě vidíme, jestli já jsem tě dlouho neviděl, víš, tak abych věděl, jak ještě vypadáš. Takže předávám ti slovo a jestli by si mohl ve stručnosti shrnout ty výsledky. Je to jen výtažek, jo, těch výsledků, budem s tím ještě pracovat, ale musíme se něčím pochlubit přeci, ne? Tak předávám slovo. Myslím si, že je to pravda. Doufám, že mě slyšíš. Jo. Já slyším. Takže... Pokračovat, budu ti skákat do řeči už teďka, jo? Je to v pohodě, funguje to. Budu rád, když mě budeš skákat do řeči. Tady v té tabulce, tam je, já předešlu, oni se čtvrtečkovi zbláznili, protože tam udělali přes 60 variant ve třech opakováních a tak dále. To je prostě katastrofa. Ale ve skutečnosti z toho vyplynulo několik moc zajímavých záležitostí. Například nahoře vidíte propuls ošetření 1, 2, 3, 4, 5, až po tu karambu, tam jsou viditelné fungicidní ošetření. Ale tyhle fungicidní ošetření byly dozované. Tam je například vidět v druhý řádek Irone s hydrogelem. On to nebyl zrovna úplně hydrogel, trošku jiný přípravek, takový jemnější. A potom k němu náležející diskus s tím též a ještě zalepený. Prosím vás, velmi zajímavý, že tady dochází k nárůstu v podstatě o desítky procent oproti průměru této skupiny. Tady fungicidy a ty jejich dozování nebo dotování měli prostě velmi zajímavé záležitosti. Jsou tady ještě fosfor s aktivníma látkama a dál, to budeme pokračovat. Takže tady je hodně zajímavý ten propuls s diskuzem, kde tato varianta propuls a diskus s agrovitalem potom, to je základní, ale když se k tomu přidá jenom obyčejný hydrogel, nebo ta látka, která váže částečně vodu, neskutečně to dokáže zvýšit účinek. Potom je tady hodně zajímavý ten řádek s tím ironem, kde měď jsme použili jako náhradu v podstatě prvního fungicidu. A ku podivu, opět je to velmi zajímavý a zřejmě
právě díky tomu nasávání vody se tady v těch variantách jednalo o poměrně velmi vysoká procenta nárůstu. Přejdeme k tomu Active Air Superfos a tak dál. Máme tady prostě další skupinu, kterou jsme nazvali fosfor s aktivníma látkama. Jo. A tadyhle máme 3 aplikace nebo 2 aplikace. A ku podivu, jak ty 3, tak i 2 aplikace přinášely velmi zajímavý výnosový dopad. V podstatě dalo by se říct tak kolem až do 10%. Pak tady máme výnos ten superfos s aktifer elementem, to není tak, ten přínos nebyl až tak příliš velký. A pak je velmi zajímavá skupina florone z Atlante, jo, dávaná 3x a podobně. Má to velmi dobrý vliv na výnos a navíc je tady velmi pravděpodobné stloustění stonku, sekundární stloustění stonku. Jo. Teďko podíváme se na přípravky biologického typu. Je zajímavý, že ty přípravky, dokonce i ty, které byly, řekl bych, určený hlavně proti škůdcům, jo? Tak přesto byly velmi zajímavý, třeba ten Novafirm Dual, jak ve dvojím, tak trojí aplikaci, jenom je vidět, že zdravotní stav je tam mírně zhoršený. To znamená, že to nevede, tato aplikace nevede k tomu ozdravování. Zajímavé je, že dokonce i to Serenade ASO od Bayeru mělo docela zajímavý výsledky. Pak jsou tady skupina, kde jsou hnojiva s nějakou sírou, stříbrem, měď samostatně a tak dál. A tadyhle to, já jsem to nazval NPK plus CU plus AG plus Albit a tak dále, Altron. Tadyhle ku podivu zase došlo k tomu, že podle prací Richtera a Hřivny ze začátku tohoto tisíciletí, jo, tak se ukazuje, že právě ten Altron Silver s prosulfanem neboli sírou vede k velmi zajímavému zdravotnímu ošetření, ale navíc všechny tyhle varianty, jak Altron se s prosulfanem, nebo samotný Altron, nebo Albit s agrovitalem Altronem, a nebo Irone, má prostě velmi zajímavý dopady na ten zdravotní stav, ale dokonce i na ten jak bych to řekl, výnos. A pak máme poslední skupinu, která je CleanStorm, Chytopron, Immunofol, Humastar, Agrovital. A prostě tato skupina ukazuje docela i zajímavý, taky velmi zajímavý výsledky. Chytopron je v podstatě derivát z chytinu, což znamená něco z hřbetu, řekněme klepetnatců, což jsou raci nebo podobné záležitosti. U nás se to vyskytuje v podstatě derivát z broučích křídel. Jo? Ten chytin se tam rozkládá a tak dál. Mně nebylo
příliš jasný, jak to může fungovat, ale dlužno říct, že prostě to funguje. Jo, díval jsem se na to a je to velmi dobrý přírůstek výnosu, jak při dvojí, tak při trojí aplikaci. I když zdravotní stav je o něco horší, u toho CleanStormu taky. A když teda, abych to úplně na závěr shrnul, má smysl uvažovat o tom, že jestliže nám ubejvají přípravky na vegetační ošetření, tak ku podivu některé výsledky ukazují, že by jsme mohli za určitých okolností udržet, řekněme, tu metodiku funkční s tím, že by se použilo míň oficiálních přípravků a víc těch dozovaných záležitostí. Pak je tam, prosím vás, ještě jedna látka, která se jmenuje Thermafit. V podstatě se jedná o to, aby se odstínila při velmi vysokých teplotách. V letošním roce, když se použila tato látka jednou v tom záběru vegetace, tak měla kladný přírůstek, řekněme do nějakých 6%, ale jestliže se to použilo dvakrát, tak tam už to ten přírůstek snížilo. Protože v letošním roce se nedá předpokládat, že bychom, nebo je nutný uvažovat o tom, že to sluníčko zas tak moc nesvítilo v období, kdy začaly konečně nějaký rozumný srážky, protože letošní rok byl po dlouhé době srážkově normální. Teď jsem jenom zvědavý, jaká bude zima. Stačí to tak, Jirko? No, já si myslím, že to je super zhrnutí. Děkuju ti a já bych ti potom možná zůstaň připojený a já ti nějaké otázky možná ještě nakladu. Teďka, já jsem se teprve teďka dostal k chatu, že je to trošku složitější tady to provozovat, takže já si teďka ještě přečtu a poprosil bych pana docenta Rotrekla, jestli by se chtěl vyjádřit, je zde přítomen, jestli chcete doplnit. Rumení, je mě slyšet ty? No. Je, správně, ano. Slyším, ano. Že se mě to vyvedlo. No tak já si myslím, že je potřeba upozornit na to, a už jsme o tom hovořili, kteří těch škůdců jsou zásadní a podstatní. Ano? To znamená, je to pravda, tak jak říkal v tom jarním období, ten krytonosec kořenový a já teď od tebe poprvé slyším, že už je to tedy schváleno na výjimku, tak jak to bylo v minulém roce a myslím si, že je to velice dobře a vy děláte jenom Cruiser OSR, vy neděláte to další, jenom to insekticidní moření, to je to Eládu, že děláte jenom Cruiser OSR a je to teda plusový ještě i samozřejmě pro tu primární infekci plísně makové. Čili u toho krytonosce je potřeba říct, že ten tam bude v každém případě, my bychom měli v tom období děložních lístků, maximálně dvou pravých lístků, udělat určitou signalizaci. To znamená skutečně na to pole jít a zjišťovat jeho výskyt nebo jeho nevýskyt. To znamená, že to můžeme hodnotit podle požerků na rostlinkách a samozřejmě i zjištěním tohoto škůdce na poli přímo. A proto bychom měli, vzhledem k tomu, že to teplomilné a suchomilné vrok, měli bychom to dělat za pěkného počasí. V každém případě, pokud to máme na moření, tak nám to bude skutečně určitou dobu držet to mořidlo, než ztratit ty rezidua. A my budeme muset zasáhnout i po druhý, a to už nebude třeba jenom pro ty krytonosti kořenovém, ale mohlo by to být zároveň i ten první nálet mšic z těch primárních hostitelů. Nalétli by nám na mák, na pole maková, kdy prostě už ten mák bude v tom období 2, 4, 6 pravých listů
a my by se mohli tím jedním zásahem, a byl by to teda už jenom postřih, likvidovat jak mušice, tak i toho krytonose kořenového, aby jsme mu zabránili nakladení vajíček na ty spodní straně těch listů, případně na hypokotyl, a my potom už prostě proti těm larvám bychom nic nemohli udělat. Čili to je dost podstatné a důležité v tom jarním období, to znamená zjistit podle signalizace, jaká ta situace je, a podle toho prostě použít registrované přípravky, a jsou to bohužel jenom přípravky pyretroidní, jako je Cyperkyl, Rapid, je tam ještě deltametrin, ale ten deltametrin, jenom ten Forte, ten je náhradou těch ostatních přípravků, a jenom těmito přípravky kontaktními by se mohli to řešit. Pokud by se měl vyjádřit k ostatním škůdcům, tak co se týče mšice makové, jsme vlastně řekli, může tam být ještě ten nálet pak sekundární, kdy skutečně ty mšice se můžou objevovat na poli, nejen na listech, ale samozřejmě může to být i na celé rostlině, včetně teda makovic. Co se týče dalšího škůdce, ta žlabatka stonková, prosím vás, ta skutečně uniká pozornosti všech pěstitelů. Chtěl bych vidět, jestli nějaký agronom to vůbec zjišťoval, ale my, pokud by se měli zjišťovat jako dospělce, tak to by bylo velmi obtížné, kdyby to bylo velmi pracné, ale my si můžeme zjišťovat tu situaci, že rozřezáváme ty stonky na 4 části, ale děláme to na maku v loňském roce, aby jsme zjistili, jestli ten výskyt té žlabatky tam je nebo není v té dané oblasti, v té dané lokalitě, v tom daném regionu. My, když to před tou sklizní nařežeme na 4 části, tak velice jednoduše se zjistí larvičky a může jich tam těch larviček skutečně být hodně. Já můžu říct, že prostě nejvíc jsem jich tam našel 60 až 70 larviček. Čili tam lze teda zjistit, jestli budu mít problém se žlabatkou stonkovou v tom dalším roce na té dané nebo vedlejší lokalitě. No a potom jsou to makovicoví škůdci. Z těch výsledků posledních let to stále vyplývá, že zásadní škůdce je krytonocet makovicový ve srovnání s bejlomorfou makovou, která se vyskytuje od 0 do 6% napadení, na rozdíl od makovic, které jsou napadeny od krytonoce makovicového, kde ta rozpětí toho napadení může být daleko širší, 20, 30, 40% napadených makovic. A co se týče té dané ochrany, tak my vlastně, když provedeme ošetření proti krytonosti makovicovému, tak vlastně potlačujeme i bejlomorku makovou. A využívají se stejné, tedy insekticidní přípravky, bohužel už hodně okleštěné, protože ty, které by velice dobře fungovaly, to byly ty neonikotinoidy, jak teda Biskája, 240 03, dávka 0,3 litru, ale i další, třeba Proteus, který měl jak tu složku deltametrinu, tak tu složku neonikotinoidu, to znamená tiaklopridu. No a zůstává nám tam jenom jediný, a to je ten mospilán, který je skutečně tedy neonikotinoid, to je mospilán zatím 20 SP, i když se pracuje na tom, že by možná mospilán měl být i v tekuté formě, a ta dávka těch 130-150 gramů na hektar velice dobře bude potlačovat oba ty makovicové škůdce. Já myslím, že by to bylo stručně všechno. Já děkuju, pane docente, za doplnění komplexní. A ještě je tady Jarda Mach, já bych ho možná vyzval teď, když máme takovou přestávku, řekl bych, jako tu moji přestávku. Je tady Adam a on měl tady dotaz, jakou měli roli v suchu meziřádkové plodiny. Já úplně za sebe nedokážu říct, ale mám jednoho zpřáteleného agronoma, který si předělal sečku, vysejval mák a teďka nevím, jestli byl oves anebo ječmen, jarní do toho. Říkal, jako z hlediska výnosů nic, navýšení, snížení, standard, ale z hlediska právě toho vývoje, nebo ne vývoje, to říkám špatně, z hlediska potenciálního eliminování rizik, například eroze, určitě přínos. Jo, takže je to o tom roztečí řádku, je to o tom nastavení, možná je to do jisté míry o tom,
termínů setí a podobně. Myslím si, že přece máme hodně, hodně moc práce ještě v tomhle směru nějakým způsobem něco zapracovat. Tady ještě pan Hlávka se ptal, proč neberem ten větší mák. Má pravdu, jakože, že je to asi hloupost, ale my zase na tom sejtě jsou určitý plevele, který je lepší separovat jako na těch desetinových sítech a funguje to líp. Takže z hlediska spíš těch plevelů bych viděl nechat tam tu jednu trojku. Je to pro nás snažší, ale samozřejmě budeme se tím nějakým způsobem zabývat. No a ještě teda byl dotaz, jestli bude záznam někde. Záznam nejspíš bude, uvidíme jakou formou, protože jako jak jsem říkal na začátku, zaznamenáváme, takže nějak se s tím poperem. Samozřejmě můžete do toho chatu psát dál ty dotazy, no, ještě tam byly další věci, ale těm není potřeba asi nějakým způsobem diskutovat, tak já budu pokračovat dál v té mojí prezentaci a dostáváme se do sklizně. Tak tohle je fotka, kterou jsem já umisťoval na aplikaci a řešil jsem tam tak nějak náhled na to, kde mohou vznikat ztráty při kombajnové sklizni. Takže samozřejmě je to číslo jedna a to je na žacím válu. Určitě víte, máme k dispozici sklizňový adaptér, který půjčujeme zdarma. Máme, myslím, 3 nebo 4 kusy. Posíláme Top Transem v letošním roce. Pár pěstitelů opět využilo těchto služeb a jsou to pro mě jako další poznatky, kam se posunou dál, protože každý se na tu problematiku dívá úplně jinak. A myslím si, že je to dobrý systém z hlediska toho posunu se dál. Další ztráty potom můžou vznikat na tom žacím válu vlastně přehazováním hrábí dozadu. Je špatně nastavená výška třeba a podobně, takže tam můžou vznikat ztráty. No a samozřejmě vzadu, když nějakým způsobem nejsme schopni omezit ten vítr při té separaci, tak za tím kombajnem. Jo, to je prostě klasika, ale tyhle ty ztráty se velice těžko nějakým způsobem zjišťují. Říkám, kdo chce, tak musí prostě za tím kombajnem táhnout nějakou plachtu nebo něco podobného, aby objektivně zjistil, jak mu to nějakým způsobem funguje. Jo, samozřejmě, jestliže sklízím mák s makovinou, tyhle ztráty nějakým způsobem eliminuju, protože se snažím většinu toho materiálu exportovat do toho zásobníku kombajnu. Jo, takže i z tohohle pohledu sklízení máku s makovinou má svůj význam. Tady už je pohled na ten adaptér, jak to vypadá, takže to je úplně jeden z těch prvních, kdy jsme zkoušeli různé zkusení a podobně, ale v podstatě systém je takový na každém prstu, je jeden nástavec s ploškou, jako i plech. Žabka má šířku 7,5 cm, ten plech má šířku 6,5 cm, to znamená, zbývá nám centimetrová mezera mezi těma plíškama a ta makovice, která by vypadla před ten válžací, ta se vlastně zachytí na tom plechu a ten další materiál ji posune do toho kombajnu. Samozřejmě tady narážíme na výšku sečení. Jo. To je obrovský problém. My jsme zvykli sekat ten mák ve 2/3 své výšky, takže tam nemáme problémy s tou šířkou. Ale samozřejmě někteří pěstitelé jsou zvykli sekat mák dolej, takže tam dobrý nápad dělat to přes jednu žabku v podstatě a ten plech rozšířit, takže mi můžou vzniknout mezery třeba 1,5-2 cm. Jo, takže všechno to má řešení, systém je určitě funkční, nejste omezený rychlostí pojezdovou, funguje to, řekl bych, že bezvadně, kdo chce, tak se s tím velice pěkně popere. Ale samozřejmě, jak jsem říkal, náš cíl je úplně někde jinde, my potřebujeme nějakým způsobem sklidit pouze ty makovice. A jestliže já budu mít celé makovice, tak s nima pak můžu pracovat tím stylem, že v podstatě se k ním mohu v úvozovkách chovat, jako při třídění, jako k bramborám a podobně. Jo? Pak jsme zas o nějakou tu jednu dimenzi dál. Jo? Takže k dispozici adaptér, kdo bude chtět vyzkoušet, můžete, nebo jestli máte zájem, můžu vám poslat reference od pěstitelů, kteří již použili. No a další, nejenom ztráty nás trápí, ale trápí nám při té kombajnové sklizni i poškození semene máku, a takže to vzniká jednička je šikmý dopravník. Tam záleží na tom, kolik toho materiálu do toho kombajnu jde. Samozřejmě, když ten porost je mezerovitý,
tak se chová ten kombajn jak kafemlejnek a víte samý mák, malé semeno, náchylné semeno k mechanickému poškození. Je to prostě problém. Pak tady máme teda na bubnu, no a samozřejmě veškerý šnekový dopravníky je velký problém. Jak když vezmu třeba po sklizňové úpravě kapsový dopravník, to je taky obrovský problém. Tam dochází k velkým tlakům a poškozuje se tam to semeno. Takže určitě bych apeloval na to, pokud budu sklízet, sklidím ten mák s makovinou, lépe se mi dosouší, je méně náchylný k tomu poškození vůbec i během těch posklizňových úprav. Ale je to větší objem. No. Tady už vidíte nějakou možnost nějakého poměru máku, makoviny. Je to poměrně široký rozptyl, jakou směs můžete udělat. Jo. Samozřejmě, když už tady na té kupě vidíte modrou barvu, tak je to na hraně. Mělo by to být spíš, jako je ta kupa blíž k nám, tam té makoviny je o něco víc. Takže spíš i tímhle směrem z hlediska té kvality toho sklizeného materiálu. Takže proto sklizeň s makovinou, z hlediska makoviny a výkupu nemáme žádné zprávy, že by se v dohledné době měl omezovat ten výkup. Není zájem o českou makovinu v podstatě, protože zde pěstujeme odrůdy, které mají nízký obsah morfínu, takže uvidíme, jak to bude dál do budoucna, ale určitě pro sezónu 21 nemusíte počítat s tím, že by se makovina vykupovala. No a když se lehce jenom zmíním těch posklizňových úprav, profukování, rošty, jehly fungujou. Když někdo není tímhle stylem zařízený, může se udělat klasický jenom senomet, ventilátor, palety, plachta skrz, jo, záleží, kolik toho materiálu máte, takže všechno je řešitelný, stačí zavolat nějakým způsobem dokážeme se podělit o ty zkušenosti, můžete se k nám přijít podívat, jak to třeba děláme my a podobně. No z hlediska těch sít, říkal jsem 0,9, 1,3 mm je vrchní síto. Samozřejmě, když sklizíte s makovinou, je lepší té čistice ulevit na výkonu tím, že použijete nějaký separátor, aby nebyla zahlcená zbytečně těmi velkými kusy. Takže používáme třeba bubnový separátor, který má perforaci 4 mm. A z toho separátoru už nám vychází poměrně relativně čistý materiál na tyhle ty síta. No. Samozřejmě je určitě vhodné použít i vítr k tomu čištění, protože jsou tam frakce, které se na těch sítech vyčistit nedají. Jo. Samozřejmě my používáme ještě pneumatický třídící stůl, tam se pak dostáváte na čistotu 99,9 a podobně. Ale dalo by se uvažovat o tom, menší pěstitele nejsou zařízeny. Opět říkám, zavolejte, přijďte se podívat, ukážu vám čističku, která nestojí svět, dá se vyrobit doma a jste schopni tu 99% čistotu si klidně vyčistit doma. Jo, ale to záleží na vás, jaký máte možnosti. A tak, já se ještě dívám, další teda chat tady je, jaká růstová fáze aplikovat insekticid na makovicové špuce. Správný dotaz, to se vlastně aplikuje ten insekticid na počátku kvetení, to znamená, když je maximálně 5% květů rozkvetlých. Jo, je to ta fáze, kdy se aplikuje i ten poslední fungicid. Jo. Jak rozdělit aplikaci dusíku při jarním máku s podzimním výsevem? 200 kg NPK na podzim, to si myslím, že stačí. A na jaře bych postupoval tak, jak jsem říkal já, děložní listy, jo, nebo uvidíte, v jaký fázi bude, až to bude sízdný, řekl bych, až budete cítit, že ten mák začíná vegetovat, tak tam dát tu dávku, tam máte 30 kilo, tak ještě 60 kilo, nějakým způsobem 30 a 30, klidně takhle udělat. Jo. Takže to si myslím, že bude poslední.